mezinárodního projektu Volný čas Utopie na hranicích všednosti, který pro vás připravila Národní galerie v Praze ve spolupráci s Lotyšským národním muzeem umění, galerii umění v Nelbuze při Univerzitě v Umeå ve Švédsku a Bulharskou asociací Kulturní horizont. Nyní mi dovolte, abych předal slovo generálnímu řediteli Národní galerie v Praze, panu Vladimíru Reslovi, prosím. Dobrý večer. Děkuji vám za velkou účast. A chtěl jsem vyjádřit jedno velké přání. Tato výstava je vlastně už třetím projektem, který je postaven na grantech Evropské unie. A já věřím, že toto není poslední výstava, kterou tady budeme mít. Pravdou je, že není tak veliká, jako byly ty v minulosti. Je poněkud menšího charakteru. Doufám, že to neznamená krizi pro Evropskou unii. A věřím, že další výstava bude mnohem většího záběru. Nejenom co do počtu vystavovaných děl, ale i co do počtu participantů, to znamená jednotlivých partnerů takovéhoto spojení společně s Národní galerií. Téma Volný čas, tak jak jsem se ho prohlédl před výstavou, na mě bohužel působilo trochu depresivně. Já doufám, že ne nutně z toho budete mít stejný pocit jako já. Já jsem původně měl představu takovou, že Volný čas bude o nějaké atraktivitě a bude to ukazovat nějaké budoucí představy o tom, jak bychom Volný čas mohli prožívat. Teď bych předal slovo panu profesoru Vlčkovi a chtěl bych se hlavně zeptat, jak on to s tím Volným časem myslí. Děkuji. Vážení paní řediteli, vaše excelence, dámy a pánové, Volný čas, spare time, free time, tempo, libero, je málo reflektované téma, jak ve filozofii, tak v sociologii, v psychologii, v kontrastu s tím, že se dá o jedno z nejaktuálnějších témat života a kultury moderní a postmoderní doby a společnosti. Volný čas nás přivádí nejen k jádru naději a problémů skrytých za vážnými projekty a strategiemi civilizace usilující především o úspěch, ale toto téma nás přivádí i k aktuálním motivům současného umění, a to zejména pokud se týče rozostřené hranice mezi uměním a sociální skutečností. Ta si proniká do představ a citlivosti současnosti tak výrazně, že musíme přehodnocovat řadu tradičních hodnocení kategorií a oblastí umění. Musíme jeho hodnoty hledat tam, kde nikdy nebyly spatřovány. Takovou oblastí jsou aktivity stranou povinností, priorit tradičního kulturního a pracovního establishmentu. Projekt Volný čas na hranici všednosti vzešel ze zájmu umělců a teoretiků umění lépe porozumět jedné specifice české kultury, trampskému hnutí. Od tohoto tématu jsme přišli k širšímu tématu volného času. Pokud tato realizace vyznívá možná smutně, není to náhoda. Samozřejmě, že stranou nebo opačnou stranou, reverzem všech utopií, protože utopie jsou utopie, to znamená, že nemohou být realizovány, je nostalgie o něčem, co chceme, ale co je nedosažitelné, co možná bylo, co si myslíme, že bylo. Je to především plnohodnotný, smysluplný život. Utopie na hranici všednosti jsou svědectvím o takovém hledání v 20. století a na počátku 21. v době celé řady kontroverzí, konfliktů, skrytých, zjevných. A na hranici zábavy, která je na hraně
řady tragických událostí. My samozřejmě tady máme také prezentaci ruského umění a když už jsem začal s těmi prezentacemi, tak v krátkosti popíšu projekt vedle třech zmíněných zahraničních partnerů. Jsou to partneři, kteří pracovali na naší pražské realizaci. Především je to Tomáš Dalc, který dal dohromady reflexy ruské skutečnosti prostřednictvím aktivit, které nepatří do oblasti vážného umění. Jsou to aktivity například z Gulagu, jsou to aktivity pokusů o naplnění štěstí, které samozřejmě ztroskotalo v době Sovětského svazu v 30. letech. A jsou to dnešní schopnosti aktivovat nebo zachytit něco z toho, co je stále invencí, která někdy nahrazuje techniku, ale vždycky dává příležitost tomu, aby člověk zvítězil nad okolnostmi. Ruská ruleta je specifický projekt v rámci našeho projektu. Rovněž tak specifické je hnutí Promo, které velmi výrazně zasáhlo do známě stabilní Evropy 60. let a upozornilo na celou řadu věcí, které budeme muset dříve nebo později měnit. Rovněž tak fascinující, byť paradoxem, se souvislostmi do současného dne jsou třeba kanadské taxidermie vycpaniny, které fungují jako rozvinutý kulturní objekt v supermarketech a tak dále, a které vyplývají z protikladu absurdy naše omezené schopnosti vypořádat se světem, ve kterém žijeme. Projekt Volný čas není jednoduchý projekt, ale přináší řadu nových pohledů na skutečnost 20. a počátku 21. století. Já doufám, že v něm najdete nejen smutek, ale někdy i obavení, které bylo motivem celé řady akcí, například akcí České avantgardy 30. let, v níž takové osobnosti jako Jaroslav Ježek, Hans Kraas a Vincent Makovský se bavili a dokázali bavit a svoje štěstí přenesli i do další, méně radostné etapy dějin české kultury. Děkuji vám. Vážený pane velvyslanče, dámy a pánové, dnes jsme počet hovořících omezili skutečně na minimum, abychom vás nekrátili o váš volný čas, abyste tady mohli strávit prostorák Národní galerie. Užijte si dnešní večer, máme pro vás připravený doprovodný program, jistě jste si všimli už dole v přízemí. Franta Hacker, kapelník kamarádů táboru Východnímu, nebo KTO, a šerif nejstarší dramské osady Stracenka, která zpívá dramské písně, a skupina Eldorado zahraje tradiční i netradiční dramské písně pod vedením Tomáše Pergla. Zároveň dovolte bych vás pozval, od 8 hodin v přízemí bude performance Marka Divo. Takže jste srdečně zváni, zůstaňte s námi a užijte si váš čas, váš volný čas v Národní galerii. Děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer.